Venco, tak zase v těch starých známých místech, tady v tunelu vedoucí na hřiště, ten přestup se táhnul hodně dlouho, tak jak jsi spokojený, že tady konečně můžeš být? No, tak udělalo se to víceméně za 5 minut 12 a jak říkáš, bylo to dlouhý, možná něco přes měsíc, možná ještě víc, no, takže poslední dny už jsem byl dost nervózní, protože to vypadalo všelijak, ale nakonec to dopadlo, tak jsem šťastný a spokojený. Média hodně spekulují o té přestupní částce, za kterou přichází z Midtjyllandu. Je rekordní, to je fakt. Cítíš ta očekávání, která tady logicky budou? Jo, tak cítím samozřejmě, ale ty očekávání samozřejmě ne asi takovýhle, jako budou teď, ale byly, i když jsem se vracel na to hostování a snad jsem to jak splnil a doufám, že minimálně tak, jak to byl ten půl rok, takže bych mohl hrát a snad budou fanoušci spokojení, budu pro to dělat všechno a i Spartě, abych tu důvěru vrátil. No. Hráči v tvém věku obvykle hledají odchod z České republiky do zahraničí. Ty volíš opačnou cestu. Jaký jsou ty důvody, proč jsi rozhodl vrátit z Midtjyllandu zpět do své Sparty? Tak já venku byl. Rozhodl jsem se jít do Dánska, protože v tu chvíli jsem si říkal, že to asi bude nejlepší řešení, ale nebylo to úplně tak, jak jsem si všechno představoval a vím, jsem si jako 100% přesvědčený o tom, že Sparta je lepší klub než Midtjylland, takže to bylo víceméně jednoduché rozhodnutí. No. Ty jsi dneska na tiskové konferenci dostal tvůj nový dres s číslem 77, ty jsi tady hrál se 14, hrál se tady s trojkou, tak proč 77, jak k tomu došlo? No tak 14, 3 je zabraný, takže tam jakoby nejel vlak přes to. A já jakoby nemám rád moc čísla, nějaký 30 něco a to, mě se to nelíbí, tak jsem si řekl 7 plus 7 je 14 a jakoby, že bych na to úplně lpěl na nějaký číslo, ne, takže Vankeso začal ty vysoké čísla, tak aspoň jsem první, no. Tvůj odchod, respektive tvůj příchod do Sparty hodně kvitovali fanoušci, ty dneska na internetu slavili, možná budou slavit i v reálu. Nicméně cítil si tu podporu, cítil si to jejich přání, tu touhu, aby si přišel zase zpátky do Sparty? Hlavně dneska na Twitteru i na Instagramu mi chodilo hodně zpráv, ať vítám doma, že jsou rádi. Samozřejmě je to strašně příjemný, samozřejmě bylo i pár negativních zpráv, ale s tím já jako vždycky počítám, takže mile mě i překvapilo, že to je i v takovémhle množství, že když jsem se vracel na to půlroční hostování, tak to nebylo takhle. Takže jsem rád a budu se snažit, aby byli spokojení se mnou.